A ze vývoje národního hospodářství. A ze vývoje národního hospodářství. Krize, recese. Zhoršují se ukazatelé. Výkyvy v cenách. Rychlý úpadek. Deprese, dno. Stagnace ekonomiky. Oživení, expanze. Zvyšuje se výroba. Více se investuje. Klesá nezaměstnanost. Jste ziskovost firem. Zvyšují se mzdy. Konjunktura, vrchol, rozmach. Do určitého maxima. Výroba jde nahoru. Po určité době opět pokles. Trh je nasycen a znovu nastává první fáze. Řízení národního hospodářství vykonáváme prostřednictvím určitých orgánů. První moc zákonodárná. Parlament České republiky, který se skládá z Dolní komory, což je poslanecká sněmovna v té je 200 poslanců, na čtyři roky od 21 let. Poměrné zastoupení má předsedu výbory komise. Nález horní komory, což je senát. 81 členů na 6 let od 40 let. Většinové zastoupení. Předseda výbory komise. Práva. Volební právo. Aktivní rovná se volit. Pasivní rovná se být volen. Nelze být současně poslancem a senátorem. Soudci, prezident, premiér a tak dále. Nemohou být poslancem ani senátorem. Dále imunita. Poslanecká sněmovna ji může zrušit. Interpelace je právo poslance vznést veřejně dotaz a právo na odpověď. Přijetí běžných zákonů je zapotřebí nadpoloviční většiny přítomných poslanců, přičemž je přítomna minimálně jedna třetina poslanecké sněmovny a senátorů. Závažná usnesení, jako je vyhlášení válečného stavu, k přijetí je potřeba nadpoloviční většina všech poslanců a senátorů. Ústavní zákon přítomny minimálně tří pětiny, k přijetí je potřeba většina všech poslanců a senátorů. Právo navrhovat zákony mají Poslanci, skupiny poslanců, senát, vláda a zastupitelstva vyššího územně správního celku. Návrh zákona o státním rozpočtu schvaluje vláda. Senát nemusí projednávat všechny zákony. V případě rozpuštění poslanecké sněmovny přijímá zákonná opatření. Senát nelze rozpustit, má kontrolní a stabilizující funkci. Druhý moc výkoná. To jsou prezident a vláda prezident je hlavou státu nevíce než dva za sebou jmenuje a odvolává předsedu vlády členy vlády a přijímá jejich demisy odvolává vládu a přijímá její demisy demise rovná se odstoupení z funkce svolává zasedání rozpouští poslaneckou sněmovnu jmenuje soudce ústavního soudu členy bankovní rady české národní banky má právo veta, to jest právo vrátit parlamentu přijatý zákon s výjimkou zákona ústavního. Má právo abolice, což je právo zastavit trestní stíhání nebo soudní stíhání. Má právo udělovat amnestii, neboli hromadné prominutí trestu. Podepisuje zákony. Vláda. Vrcholný orgán výkonné moci. Rozhoduje ve sboru. Skládá se z předsedy vlády, říkáme mu premiér, místopředsedů vlády a ministrů. Třetí moc soudní. Vykonávají jménem republiky nezávislé soudy. Poskytují ochranu. Struktura soudů v České republice. První stupeň. Okresní soudy, městské soudy Brno, Ostrava, obvodní soudy Praha. Druhý stupeň. Krajské soudy, městský soud v Praze. Třetí stupeň. Vrchní soudy Praha Olomouc. Čtvrtý stupeň. Nejvyšší soud Brno. Obchodní soudy ty řeší spory mezi podnikatelskými subjekty. Ale ústavní soud, který sídlí v Brně. Je soudním orgánem ochrany ústavnosti. Sládá se z 15 soudců jmenování na deset let. Jen soud rozhoduje o vině a trestu za trestné činy. Všichni účastníci řízení mají před soudem stejná práva. Presumpce neviny. Na každého se pohlíží jako na nevinného, dokud ho soud neprohlásí za vinného a neudělí mu trest. Správní soud v ústavě je ale ve skutečnosti neexistuje. Čtvrtý nejvyšší kontrolní úřad NKU. Nezávislý orgán. Vykonává kontrolu se státním majetkem a plnění státního rozpočtu. Výsledky řešení NKU jsou kontrolní závěry. Předkládají se poslanecké sněmovně. Pátá Česká národní banka. Sídlo Praha. V čele guvernér. Ústřední banka státu. Hlavním cílem je stabilita měny. Nejvyšší orgán je bankovní rada. Hlavní úkoly. Určuje a provádí měnovou politiku, sleduje množství peněz v ekonomice. Vydává bankovky a mince. Žíždí peněžní oběh, platební styk a zúčtování bank. Vykonává dohled nad prováděním bankovních činností. Dohled nad ostatními bankami. Šestý územní samozpráva. Česká republika se člení na obce, které jsou základními územními samosprávnými celky. Vyššími územními samosprávnými celky jsou kraje, je 13 krajů plus Praha. Obec je samostatně spravována zastupitelstvem.